Tropico Palm Beach. Špinavý hygie z palmovky. Dobrý den, ahoj, vítejte u podcastu Tropico Palm Beach. Teď jsem skoro úplně se zasek, že jsem nevěděl, jak se to jmenuje. Ahoj, vítáme vás v divadle pod palmovkou na malé scéně zrovna zavřeného divadla. Jsme tady tři herci, Tereska Dočkalová už se pozdravila. Dobrý den. Toto byl Jakub Valbrecht. Minule jsem pozdravil polsky a teď rusky. Všimli jste si toho? Ne. Řekl dobrý den. A já jsem Tomáš Děvička ještě jenom. A to je Tomáš Děvička. Počkej, a jak dobrý o polsky? Den dobrý. A dneska jsem řekl dobrý den. Tak jsem zvědavý, s čím přijde příště. Švěrtne. Tak to jsme zvědaví. Prosím vás, Jakube, ty jsi včera byl takový trošku, když jsme se viděli, apatický, protože se neotvíráš si okna, nebo nechodíš ven, nebo já nevím, co neděláš. Tak a dneska jsi se chválil, že už jsi manuálně pracoval, co jsi dělal? Já jsem jel se svým kamarádem Pindou. Myslím, jako, že člověk to je, ten Pindě. No, jasně. Ne, já opravdu, Pindě opravdu existuje, to je kamarád ze základky. Jo. Hezky jste se domluvili. Ze školky kamarád. On je instalatér, elektrikář a takový ty kotle dělá, tak a plynař, takovýhle věci. Takový a jel jsem na nějakou chatu. Hodinový manžel. S ním dělat a naučil jsem se novou věc. Já jsem tam dneska dělal něco se zásuvkama, s drátkama, jsem tam takhle, jsem různě holil a tak. A pak jsem se naučil jednu zásadní věc, která se mi asi jako bude hodina života. A to říkal Pindě, když jsem se ho ptal, kam co mám dát. On říká, ty vole, hele, poslouchej, čili bych to řekl dobře. Vlevo fáze, vpravo nulák, kdo to neví, ten je čurák. A tak to jsem se naučil a myslím si, že se mi to v životě může hodit. Takže protože každý den se naučíte novou věc. Jo, říkáš. Takže, co říkám? Pindě je opravdu člověk. Jo, Pindě je opravdu člověk a já už vím, jak to mám zapojovat tu elektřinu, abych se nezranil. Člověku prostě v dobách krize stačí málo. Musíme vycházet z toho, co je. To si myslím, že je důležité. Stejně jako to dělá Jakub. Já jsem třeba dneska četla článek o nějaké zpěvačce barokní hudby, která už dělá za kasou v Lidlu. Tak pánové, já se vás chci zeptat, kdybyste si museli vybrat mezi nějakou manuální prací, co by to bylo? Já už jsem to tady říkal. No, ty už si to říkal, že bys byl čurák. A... Ne. Výborně. Tady ty tvoje smíchy, opravdu, no tak ale to bylo opravdu. Tomáš, štve, že se smějeme tady, prosím vás, můžete nám někdo napsat, že to je dobrý třeba? Ne, protože to zní, jako kdyby jsme byli v těch, v bakalářích prostě. Že když ale já tam zrozumím. Jsme jako menšík se sovákem. Dobře, budu se smát míň. Děkujeme. Jo, a kde je menšík? Tak pojďme dál. Mě už maminka volala taky, že taky četla možná ten samý článek, že umělci, kteří nemají zrovna práci, jako zrovna my. Tak, že si nacházejí právě takové. No a co bys teda dělal, Tomáši? No, elektrikář ne, i když jsem to vystudoval. Vystudoval? No, opravdu. Jo. Mám maturitní vysvědčení z elektroniky. Dvojku jsem dostal. Ale myslím, že bych mohl být třeba spisovatel. To není manuální práce. Ne, to je, to je oslý můstek. Víš, jak to do toho takhle musíš ťukat? Ne. To by byl ředitel oslých můstků. Dělal by na ředitelství oslých můstků. Ne, prostě. Vydržte ještě na té, ještě nechoďte přes ten most, protože já mám jednu takovou věc. Teď zrovna, mohli jsme to řešit až po vysílání, ale tak, že mě to zajímá, abychom se domluvili o nějakým jobu, nejdřív business, pak party, takže za chvilku až party, ještě i s naším speciálním hostem dnes, který se tady uklání, ale vlastně ještě nic neřekl. Prosím vás. Všichni vědí už, kdo to je. To jsme se dohodli minule, že my tady děláme překvapení, ale všichni už to tam mají napsaný v tom linku, kdo tam je. Že? Tak Petře, ještě vydržíš. My si tady dokecáme. A... Hele, já jsem se vás chtěl zeptat a zároveň využít to, že to nahráváme, aby i třeba posluchači věděli, jak pracujeme, protože my jsme taková divadelní partička. Já jsem se vás chtěl zeptat. Momentálně se děje na MOL TV nás oslovilo s tím, že chystají projekt, který se jmenuje Decameron 2020, kde asi 10 autorů, já jsem mezi nima, je tam ještě Petr Kolečko, Jirka Havelka, David Košťák, Alice Nelis, ne až tak úplně marný lidi, tak píšou krátké nějaké
aktovky 10 minut max, který bychom potom hledali nějaké herce, který by to potom nahráli u sebe doma, udělali vlastně takovou minihru divadelní a pak by se to vysílalo. Všichni ty autoři to dělají bez nároku na honorář, i ti herci. Tak do toho nejdu. A bude se to vysílat na ty internetové televizi a lidi, kteří se na to budou chtít kouknout, tak můžou dát libovolnou částku, která se potom dá herecké asociaci a ta herecká asociace to bude distribuovat dál mezi potřebným lidem, třeba mezi nás anebo OSVČ herci. Co jo, dobře, hele, myslím si, že je to jako hezký, ale já si musím pojít do diáře. Já to mám taky docela plný. No, mělo by to vzniknout do konce tohoto měsíce. Máme ještě na to měsíc. Já mám napsaný teď 3 stránky a bude to mít asi 8 stránek. Mimochodem, je to... já se bojím totiž, že když to někomu dám jinému, že to úplně zprasí. Je, slyšeli jste to? Tomu se říká důvěra. A nebo poetika, že? Cink. Jakože nedůvěruju nikomu jinému než vám. Ty to ani neumíš říct, prosím tě, jak bys mohl důvěrovat někomu. No, ale je to o reality show, kde jsou 3 lidi, maximálně 4 lidi v tom můžou hrát, aby to nebyl velký projekt. A já to mám, že jsou 3 lidi zavřený v takový vile a la Big Brother a vůbec netuší, že venku se děje koronavirus. Samozřejmě celý to má být o koronaviru a o tom, co my dneska zažíváme, všechny ty hry. Proto se to jmenuje Decameron 2020? Pravděpodobně, wow. Ano. A ty lidi jsou zavřený, to je podle skutečné události, německý reality show Big Brother se to stalo, že jsou zavřený momentálně, teď se to právě děje a vůbec nevědějí, že venku je tady to peklo a myslím, že předevčírem jim to prozradili. A vlastně jsou na nejbezpečnějším místě v Německu. Momentálně. Takže nejbezpečnější místo teďko na světě je v reality show. Takže ještě jste neřekli, že úplně ne, že se nám nechce. Musíme se naučit z paměti, což je trošku jak říkám, oser. Jak říkám, musím zčeknout diář. Prostě nemám jenom tebe. Jakube? Jak říká Tereza. Nemám jenom vás. Ty musíš teda mám, ale říkám, že nemám. Dobře. Myslím, že jsme se vyčerpali. Ještě někdo něco? Ne. No po tomhle už nemám potomhle co. Fakt ne. Po tomhle fakt ne. Zabil si hřebíček do hlavičky. Ale tak už se nedá kam jenom udělal uhnout od tohohle tématu nemůžeš. Takže no, myslím, tak že jsme vyčerpali. Samozřejmě tak takhle asi probíhá zkouška nebo příprava na nový divadelní formát. Jo, takhle probíhá úplně normálně. Jak říkám, musím se podívat do diář. Tím vlastně začíná každá akce. A pokud je u toho přítomen Jakub Albrecht, tak každá akce začíná tím, že si musí dát cigaretu. Ještě někdo něco? Já už nebudu mluvit. No, teď se všichni tak usmíváme na sebe. Tak, Teresko. Tak přivítáme hosta. Dobře. No, samozřejmě. Takže dámy a přátelé, my jsme si dnes pozvali jako hosta básníka, bývalého copywritera, říkám to dobře, a textaře. Hudebního a reklamního textaře. Ano, Petra Soukupa. Ahoj. Ahoj, ahoj. To se ještě nikdy nikomu nepovedlo, aby mě takhle dlouho dokázali udržet. I na pohřbech svých kamarádů jsem začal mluvit dřív, než jako tady. Jo. Já jsem se fakt teďka, jako já jsem spocenej, ty vole, až na prstech u nohy, abych neřekl slovo. Protože, vole, menšík Bohdalka hadr. Tomu se říká, jak se tomu říká? Disciplína. Petře, já jsem si včera ofocovala něco z tvé tvorby, protože doufám, že tě samozřejmě už skoro všichni posluchači znají naši, ale kdyby náhodou někdo ne... Musíme pracovat i s tím odborovým svazem diváků, kteří jsou třeba... nemají ty znalosti. Dobře, tak pořád ještě hodně lidí nezná. Ne, tak já budu za odborový svaz, který je úplně vypatlaný. Minule jsem tady byl za Karla Šípa. Karla Šípa a dneska jsem odborový svaz. Dobře. To je to samý. Dobře, takže Petrův Instagram tady, jo, třeba. V rámci mého hardcore proma budu dneska v Sama doma. Jak bylo v Sama doma? Bylo tam skvěle. Proč jsi byl v Brně v Sama doma? Protože mě v Praze nechtěli. Jo, my jsme byli s Jakubem Praze. High five, Sama yes. doma. Ne, oni by mě už nachtěli. Prostě. Ta-dam, ta-da-da-dam. Ty-ty-ty-ty-ty-ty-ty-tam. Ta-pa-ra-tam. No, to je krásný. No, tak ale ty jsi tam cestoval a jak?
Autem bez roušky, pustil jsem si na hlas Faithless a ty vole, jel jsem asi 160 jako prase celou dobu, že jo. A dostal jsem od nich krásnou roušku kvůli mikrofonu, aby mě bylo dobře slyšet a já ji ztratil, ty vole. A bylo to s motivem sama doma? U křížů, nebo určitě. Nebo s jejich obličejema, nebo něco takového? Ne, bohužel, ježiš, to bylo úplně skvělý, kdybych tam měl prostě část nějaký hezký holky třeba. Sama doma. A dělají tam taky... My, když jsme byli v Praze, tak začíná ta znělka, kterou v sama doma, tak je tam ta znělka, kterou diváci vidí, jak tam jede nějaká ta grafika. A než to začalo, tak ta režisérka říká, holky, budete tančit? A jo, jo, jo. Říkal, co tam budou dělat. Začala ta znělka a oni před tou kamerou se vlnili takhle, dělali v bocích, tancovali. Když a to ještě nebylo... Když ještě to nebylo to, a pak najednou udělali střih. Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás v sama doma. Tak se, tancovali tam taky? Takže to je v Brně netancuje se. Dobře, to ale není jediná básnička, kterou Petr napsal. Profesionální herečku, čtečku různých textů. Ano, profesionální čtečka, Tereza Dočkalová. Čtečka live. Tak co ještě, Petr? Tak třeba ku příkladu, jo, to se mi líbí hodně, zatím teda žádný rým, ale to tě i v sama doma vlastně říkali, že jo, že málo rýmuješ, to jsem se koukala. Já musím rýmovat. Tohle bylo 24. prosince, dnes to všichni pořádně rozbalte. Tak to mi přijde legrační. Pamatuješ si nějaký svoje texty? Ne. Ne, neumíš to spát. Tohle je třeba hezký, tohle už je i s rýmem. Omámený vlivem prášku, močálem jdu z párty, vidím v klidu zpívat vášku píseň Dana Barty. Protože mu bylo 50 ten den, tak jsem hrál. Tak ty jsi mu věnovala takovouhle. Protože ty vole, nebej Dana Barty, tak dávno žiju v Německu. Proč? Čím tě on drží tady? No ne, spolu? Je to jedna, bydlíme spolu. Ale nesmí se to, ne. Ty vole, to je jako jeden z mála lidí, které mě tak strašně baví, že jsem po vystudování elektrikařiny v Plzni nezdrhl do Německa. Vy jste tady všichni elektrikáři. Jsem elektrikáři. Já jsem i vyučený, i odmaturovaný. A máš tu atestaci, že můžeš, že víš... 50? No, 50. To už dávno samozřejmě ne, že jo? To ještě neplatí. To je 20 let, co já tu školu udělal, nebo jak dlouho? Mně už taky to neplatí, že jo? To je takový. Ježišmarja. A víš, kde je nulák a ta druhá věc? Ale ty vole, já ti tak děkuju za tu... Počkej, a to můžeš si opět si nejsi to na Facebooku, tak se můžu sebrat a odejít. Ne, 5 let nás tam buzerovali, mlátili mě spolužáci, učitelky stály za veliš prdel. Ty vole, takhle kdyby nám to řekli, tak já jsem druhý den maturoval a další den jsem mohl mít děti a šťastnou rodinu. Ne, mě 33, skončil jsem v Praze, jsem bez dětí, bydlím se Slovenkou, katastrofa. A kvůli Danovi Bártovi prostě trčí pořád český rok. Jsem a kvůli Jaru a Romanovi Holímu, a protože tak miluju tu hudbu a to, jak jsou ty lidi vyšinutý okolo. Mají nový album, že? Ne? Nebo Bárta, já jsem jenom Bárta to teď objevil. Bárta vydal nový album. Bárta, no. Jaři už asi před 50 let. Ale já nevím, o čem jsou ty jakoby texty? Jako už... Koho? No třeba je AR. My tady máme textaře a ptáme si, počkej, napsal jsem nějaký texty. Ne, to o takhle ne, pár, ne, já jsem tam obecně, protože to nikdy nevím. Můžeme se bavit o jiných textech. Už mizí pryč je Hanka, ale jako nevím, co to je, nevím, co to znamená. Hele, už mizí pryč je Hanka, to je první text o lásce, který napsal Ota, a je to prostě o tom, už mizí pryč je Hanka. Takhle je to. Už mizí pryč je Hanka. A je to o tom, že ho opustila... Ženská. Aha. Ale samozřejmě oni kašlou na to, jak to dáš za sebe a ty to strada. Je super, což je takový světový. A pak světový. Zpívali už mizí v Bridge Hancock dokonce. Já jo. To je to o lásce písnička, ale jako o tom, že tě opustila žena. Všechny ty písničky, co jsou o lásce, jsou nejlepší. Ano, že? Petr taky často má o lásce a takový jiný. Třeba tohle je taky vtipný, protože si i často hraje se slovy. Tohle je s tebou už několikátá jednorázovka. A nebo založil jsem kapelu, ale pochybuju, že mi ty prachy vrátí. To jsou strašné. A nebo... Připomíná ti to něco? Se to váží na nějaký konkrétní události? Ne, že se tváříš, že si vzpomínáš na nějaký historiky, ne, co jsi zažil? Ne, já konečně to slyším taky z jiných úst, že jo? Já si to doma recituju, abych se měl čemu zasmát. Ale tak v dnešní době vlastně je na internetu spousta vtipných věcí, písniček. Slyšel jsem od Richarda Krajča, od Miraj, a začal jsem zase brát prášky na hlavu. Jo, mě vždycky baví představa, když hraju Scrabble, že potom až je ta plocha úplně celá plná, že se z toho vlastně dá složit písnička pro kapelu Kryštof. Jo. Nevím, jestli jste to někdy zkoušeli, ale je to jako... Vždycky.
Vždycky. A ty si, Petře, ale dělá nějaký texty pro nějaký umělce, zpěváky? Jo, já jsem dělal pro Moniku Bagárovou, to si myslím, že je třeba jako fakt hezká písnička. No, za prvý je to teda nádherná holka. A říkal jsi, že bydlíš se Slovenkou? Už to je Katarzia. Katarzia, poznám, jasné. Tak. A ty taky skládáš texty? Ne. Slovenský jsi nevěděl. Kačena, já bych to zvládl, ale předevčírem jsem pro jednu reklamu psal třeba celý text ve slovenštině. Takže seš ještě pořád copywriter. No jasně, ale taky, ale vydělávají mi, všechno mi vydělávají stand-upy a knížky. No, ty jsi měl k tomu se možná dostaneme ještě. Dostaneme dobře. Hrozně skáčeme ty, že? Ty témata, ale... Dostaneme skoka na roku třeba. Na Slavíka. Na Slavíka. Tereska si tak usmívá. Kloka na roku určitě dostává. Určitě pokračovat dál. Ne, to je v pohodě. Já to budu, budu takhle navlíkat jako korálky, ty básničky celým tímto podcastem. Takže pokračujte, pánové. Ne, tak to navlíkám. No dobře, takže... nakousli jsme to a co si bude povídat, zajímá nás to. Dá se tady tím uživit, nebo respektive, jestli ti to nevadí, taková otázka? Já budu ti klidně říkat peníze, mě se můžeš ptát úplně na všechno. Mm-hmm. A co tě nejvíc živí? Co tě živí? Prodej mých dvou posledních sbírek. To je ale ovšem úplně skvělý. Jakože jsi udělal knížky a ty se prodávají tak moc, až máš i v této době na nájmy. Si zaplatím nájem, wow. Zdravotní, sociální, benzín do auta. Výlet za Prahu a hezký štrudl s pěknou holkou. Skvělý. A jak se jmenují, sorry, ty knížky? Já jich vydal 6, ale ty dvě poslední, ta pátá a šestá, tak první se jmenuje Erekce srdce, když se ti láska postaví, protože to je o tomhle, že ve chvíli, kdy to srdíčko nabyde toho, tak se z něj stane tohle. Protože jo, Petr tady dělá srdíčko, jo, pardon, a to sočtvere. My vlastně nejsme v televizi, ono to tady vypadá. Zkuste si doma, srdíčko a zvedněte dva ukazováčky a máte z toho taky srdíčko, to ale níž. Já myslím, že Jakub už vlastně je nakročený k tomu, aby vedl prostě online lekce jogy teď v tomto chvíli. Podcastové lekce jogy. Jdeme dál, pardon. Příště. No a pak vyšla Inspekce srdce, když ti láska sedne a tam je srdíčko otočen, to znamená, vypadá jako zadek a kluk to má takhle na obličeji. Tak, přesně tenhle ten model, takzvaně Dysi židle Haliny Pavlovský. Dobře, a takže tady ty knížky a ještě dalších 4 tě dokážu takhle krásně uživit, plus ještě to, že děláš stand-upy. Tak, ale a ty jsi měl to těšně. Co jsi řekl? Bo ty jsem teď přišel. O, ty jsi teď přišel? Dobře rozjeté, turné vyprodané a v půlce mi zavolal Andrej Babiš a řekl, já se strašně omlouvám, ale my vám to musíme zakázat. V jakém městě to vaše srdce turné? V kalhotách prostě neprojde. Tak. To turné si měla začala v Ostravě, v pak byla Opava, pak byla Olomouc. A nebylo nic. Pak byla Plzeň, to bylo všechno. To bylo. Ale přišli jsme o Písek, Budějovice, Zlín a Brno. A všechno bylo full, což je škoda. Ale když ti turné až na to Brno docela škoda. No, tak to víš. A my jsme herci aspoň. Tady ti dva. My jsme herci aspoň, a co ty? Takhle jsi to myslel. Já jsem Juraj. Ne. My jsme aspoň herci, co máš ty? Ne. Aspoň, že já nejsem, až tak se nepovažuji úplně za... No, já jsem vás chtěl pochválit naopak, a ty jsi to vzal úplně jako idiot, Jakube. Styď se, já jsem chtěl říct, že vy jste lepší herci, než já jsem říkal. A k čemu se to vázalo tam? Že my máme, vlastně my se učíme ty hry, že nás to někdo naučí, třeba režisér a autor hry to jakože napíše, ale ty si ten celý stand-up nebo ten svůj pořad vlastně uděláš sám a jdeš z vlastní kůží na trh. Jak vypadalo takový... Ta Ostrava například, nebo Opava. To je po každý jako jiný, to je podle nálady mojí a i obecenstva. My to máme vždycky tak, že to máme naskoušený přesně, ale to víme. Ostrava byla na facku minulý rok. A ne, tak oni se určitě smáli jenom těm sprostým věcem. Já jsem řekl, tak to teda jako už jsem víckrát nejedu. Tak jsme přijeli znova. A byli naprosto fantastický. Navíc v publiku byl David Stipka, takže jsme ho, který ještě hajzl si se dopředu. A schválně se nesmál, ale třema věcma už jsem ho fakt jako dostal a pak vyběh na pódium a zaspíval jako bez mikrofonu krásně. Sorry, já jsem za odborový svaz diváků, kdo to je? Zpěvák. David Stipka je snad nejlepší i textař momentálně. Ještě lepší v Česku. Než Dan Bár. To nebyl odborový svaz diváků, to bylo za tebe. Jako Dan je dobrý textař, ale nikdo neví, o čem to je.
Ale David a zpívá tak jako, nevíš, taky. No a Davida jako, ne, jako ty vole, Dan zpívá na to, že mu je teprve 50, tak už zpívá výborně. Ale David Stipka je úžasný, jako fakt, to jako jo, jsem posedl. David Stipka je takový jako Vojta Dyk chudých? Ne, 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 David Stipka je jako Vojta Dyk rozumných. Pozor. Tak snad Vojta neposlouchá. Dobře. Tak já navlíkám další korálek. Navleč to, prosím. Ne, pardon, jsem to řekl špatně. Vojta Dyk Nepozerský. Dobře, jsi to řekl. Vojta Dyk Nepozerský. Ještě než navlíkneš další kolárek, ty čupka jedna špinavá. Pardon, to mi ulítlo. Tak bych se chtěl... Tak bych se chtěl zeptat jenom k tomu, k tvým stand-upům a tak, jak probíhá to, když si to jako doma děláš? Nebo jako, kde to děláš? Připravuju, já doma připravím nějaký playlist. Vidí tam, to někdo a tak? Doma, jestli to někdo no, vidí? Nebo jestli někdo ukazuješ? Když si to připravuješ, ne když to doděláš. To je jako, když se někdo ptá tebe, když nacvičujete divadlo ale tak, a ty řekneš zkouším. Ale tak já jsem hrál teď hloupého moderátora, Petr mě opravil. Musíte tady všichni být za hloupí moderátory? Asi bychom měli přestat. No, pojďme se dostat k otázce. Takový hloupý moderátory a moderátoři. Ježišmarja. Nic ne. Ale vy to na rozdíl od těch moderátorů, kteří dělají talk show, vy neděláte, že jste hloupí, čo? Vy opravdu hloupí jste, takže vlastně jste jako není sympatický a neděláte jako, že cože, telefon, co to je? Ty taky neděláš, že jsi talentovaný. Jsi taky obyčejný. Jako, že to je... Navlékám další korálek. Ne, já jsem nedostal odpověď. Já už budu za Krause. Já jsem za Honzíka Krause. Já nevím, na co jsi se ptal. Jestli já mě zajímalo, jestli máš jako k tomu nějakou supervizi, jako že si takhle sedneš a ne. Takhle řekneš všechny ty básničky, řekneš nějaký vtip do toho a někdo ti řekne, hele, to je blbý, tadyhle, tohle tam neřekne. Režíruješ si to sám? Děkuju za otázku. Mám pianistu sebou, Jirka Vidasov mě doprovází, ten je celou dobu sticha a přesně ví, co kdy zmáčku. Jako ty na začátku tohohle podcastu? Neuvěřitelný, přesně tak, ale on je fakt celou dobu. A máme tam vlastně i písničky, které jako mají texty, ale pokaždý to má jinou hudbu a já si zvolím, kdy začnu mluvit nebo zpívat nebo rapovat do toho a tak. A jsi na pódiu sám? No, on je tam se mnou. On je tam s tebou, wow. On je tam se mnou. No a jak dlouho to potáhneš ten večer? No, říkali jsme, že to bude vždycky tak hodina 20 a jsou to 2 hodiny. Takže jsi ukecanej kluk. To je slušný. Teresko Navlečko Rálek. Life is parno. Asi červenec. Bylo horko, no. Nemá horko. A já teďka jako PR klub říkám Life is promo. Yes. A jsme doma. Hardcore promo. Ty jsi vystudoval činoherní režii? What? Brandy se nad Labem díky Pavlu dostal. Počkej. Čumíte Brandy se nad Labem čumíte to? Hele, mně se stala úplně neskutečná věc. Já sedím v Ostravě minulý rok s nějakou holkou na palačinkách, kterou tam přitáhl Jirka Vidasov. A ona říká, co jsi vystudoval? Říkám, no jsem elektrikář a pak jsem díky Pavlu Dostálovi, který na poslední chvíli ještě podepsal nějaký papír pro SČDO, Svaz českých divadelních ochotníků. A z minulých dob? Je Svaz českých divadelních ochotníků. Akorát, že Kuba do toho kecal, že jo? Já jsem řekl, kdo je Pavel Dostál, kdyby to nikdo nevěděl. Tak školu v Brandýse nad Labem pro jako lidi, kteří by chtěli dělat činoherní režii a ta holka proti mě sedí a říká, to byl můj táta. Pavla Dostálová, to byla fakt náhoda absolutní. A já jsem tam byl a Rudolf Feldsmann, já vlastně ani nevím, kde tenhle režisér pán dneska je a doufám, že ještě žije. Holzmann byl takový, ale to není on. Rudolf Feldsmann, úžasný režisér, tak nám tam vozil různý lidi jako z Prahu a tak. A já jsem promoval tím, že jsem zrežíroval kousek od Plzně, pohádku Pták, ohnivák a Liška Ryška. Tam jsem si řekl, že v životě už divadlo. Jako známku si dostal? Žádnou. Nedávali jste si známky, ne. Jenom že jakože... Dostal jsem papír. Papír a jednu premiéra, zároveň derniéra. Ne, to jsem pak ještě hrál, samozřejmě, jako ještě dneska hraje. Po vesnicích. A, tak děti a, jsou rádi. A já jsem utek do Prahy tam odsaď, protože mi to nebavilo. Tak máš aspoň nějaké vlastně, nějakou představu, když si to potom doma připravuješ, takovýhle stand-up večírek. No, jako zakazuju si to. Já jsem to pochopil až jednou, když jsem slyšel rozhovor s Lašézem a s Duškem. Když mluvili o vizitě, že dělali na začátku ty strašné chyby, že si v zákulisí řekli, jako o čem to bude a že napadly fóry. A oni je vysypali vlastně z rukávu za 10 minut a pak tam stáli a vlastně se učili tu improvizaci a vlastně byli jako v hajzlu. A teď si řekli, hele, pojďme tomu dát nějaký název, ale stejně jako
začneme, uvidíme, jaká bude situace. A to já jsem taky z začátku jsem si vlastně jako připraven jako forky, to mám i teďka, jako já mám vlastně ty básničky, co čteš jako vlastně takový jako nosní body. Ale mezi to nějakým způsobem reaguju na diváky, na Jirku, na situaci, která se nám ten den stala a tak. A vlastně tohle to všechno, to je jenom taková zástěrka, co píšu. No ale že jsi sám na tom pódiu, tak nemáš vlastně žádného partnera, o koho se můžeš opřít. No Jirku a lidi. Jirku a lidi. To bys měl znát jako herec. No jo, ale zrovna my tři jsme tady navzájem se opírající a já se o diváky... Já jsem se o tebe nikdy neopřela, Tomáši. Já se o diváky až tak úplně moc často neopírám, když hrajeme to divadýlko. No hele, to jsem, já nevím, jestli to máte taky, já to řeším už rok. Mě přestalo strašně jako diváka bavit divadlo. Takový. Mě nebaví situace, kdy jsem v místnosti a nějaký lidi dělají, že jiní tam nejsou. To znamená, já chodím vlastně už jenom na koncerty. Na koncerty, na nějaký jako stand-upy mě moc vlastně nebaví. A já chodím na momenty, kdy lidi, kteří jsou na jevišti, zároveň jako registrujou publikum. Tam je výměna těch energií. A to se mi teď stalo fakt před rokem. Nevím, jako co to je, proč to je, jestli jsem ovlivněný tím, že musí být všechno autentický. Doufám, že to vyprchá. A nebaví mě jako divák být ticha, jako a neumím to. A tak u nás se taky diváci smějou a nejsou sticha. Já vím, a je jako tam ta výměna, jasně. Samozřejmě to ale cítíme, ona... ale nekomunikujeme s nima přímo. Ono to probíhá na ty, asi na nějaký ty energetický bázi, že jakože tam něco je, jakože tam něco, jakože, ale není to vidět jako ve spoustě inscenací. Si hrajeme na čtvrtou stěnu vlastně. Jasně. Obdivuju, já jsem někdy ráda, někdy ráda, protože někdy přijdou do divadla divní lidi a vůbec s nimi komunikovat nechci. Někdy jsem za tu čtvrtou stěnu hodně ráda. No to chápu. Jo, a už pár set let se tomu říká činohra. Samozřejmě ty děláš něco jiného. Ale to je zajímavý. Nás to jsem hrál jako... dlouho divadlo. Jako klub, běhal jsem po jevišti Filasťákách a hrál jsem Prince, ale já jsem trpěl takovýma trémama. Tak fakt takovou trémou, že jako jsem měl srajdu a blil jsem před každým, může s tou vás mluvit zprostě. Ano, ano. A chceš říct, že teď, když tam jsi sám a improvizuješ, že nemáš trému? Ne, já nemám na celou režiséra a nemám předepsaný text. To bylo to, co mě brzdilo. To se musíš posrat úplně, ne? A tak on má ty svoje právě texty, ale jakože a sám v sobě se je jistý a ví, že to, co jakoby, říká těm lidem, že ty lidi to tak, jak říká tady kdyby jsi mě režíroval, kdyby já jsem s váma hrál nějakou hru, tak já mám strašný strach, že vám to poseru. Tak to jsi miláček. A že ti to podělám se, a že to podělám. Ale na tom je založený vlastně, jakoby, na tom jsou založený všechny role, které hraje Jakub Albrecht tady nahoře a za tu poslední získal dokonce i nějakou cenu, nebo co? Že musíš těm lidem věřit, že si tě vybrali a že vědí, co dělají. Jo, že tě šikanujou. Nemůžu věřit sobě, stačí věřit ostatním. A tak Petr samozřejmě. Nebo aspoň tak, to mám já. To máš moc hezky, Jakubi. Jako fakt obdivuju čím dál víc každýho prostě herce, který jakože, OK, co tady mám, jasně, tady pan Macháček dneska, teda ten už umřel, ještě to je leto. No, různý žijící, až to někdo žije třeba. No, jasně. Trojan je na tam jak teď? V karanténě akorát. Různý jako fakt vítr, že to vlastně všem pokazím. No. Takhle si to kazíš jenom sobě. Takhle to posedu sobě a přiznám to. A ono to ještě ke všemu je možná vtipnější, když to člověk posede, že ty lidi to víc jakože tak vezmou. Jo. Že uvidí, že jsi taky jenom člověk. Jo, Jakube, teď to bylo jakože hluboký, nebo to bylo čolek spíš takové... A tak on takhle hraje, že jo? Taky. Jo. On takhle hraje, on přitom podle mě jako hrozně prdí přitom. Pojďme, no nic, navlékám další korálek. Ježiš, je pozdní večer. Ale počkej, to je, promiň, teď jsem moderátor já, to jsem nedávno, když jsem koukal na koncert Alicia Keys a bylo tam hrozně lidí u sebe. Počkej, jsem se co tak, se stalo? Uprdne se tam třeba někdo a teď oni musí předstírat, že to necítí, že jo, víš? A nebo třeba, když měla koncerty Hanna Hengerová a někdo se tam třeba uprd, jako a teďka ta kapela jako předstírala, že tam ten smrad není, nebo no to, víš, to by mi hrozně viděl zajímalo. Viděl jsi někdy, existují na YouTube záběry z té infrakamery, nebo jak se tam říká, z té termokamery. Jo, koukal jsem na to nedávno. A to je prostě, když brzká na zastávce stojí, tak by si vybíral jenom pum. Jo, koukal a takový jsem na to. Fialový flex se za ní táhne takhle a rozpustí se. Jo. Víš co? A... Bože, nenávidím termokamery. A to herci si to samozřejmě taky prdno. Minule se nám to stalo u Bezrukýho Frantíka, když jsme... Jo.
Ne. Nemám to, nemám vybírat tady jo, ten hele, ne, my taky prdíme. Jasně. A je to dost ostrý často. No jasně. A máme skvělý kolegy, kteří to nezapomenou zmínit ještě 10krát potom, že se tam někdo úpret. A dokonce je to takhle na vysoký úrovni, že pak se ještě jakoby fakt jakoby úplně detektivně jde potom, kdo to byl prostě. Jsou sympatický a byl jsem, já mám štěstí třeba na přítelkyně ve svém životě, že velmi brzo se doma otevřelo téma prdy, to znamená, že tam se jako doma se nechodilo, jakože ty já tady bydlím s někým, před kterým nemůžu být člověk. Ale pozor na to. No vidíš, a já nesmí se to přehnat. Jako přesně přehnat, tak, já mám právě jako? Mám, nebo slyšela jsem o takovým jednom páru, který to musel, jakoby, musel přestat tohle dělat. Prdět nebo spolu prdět? Musel před sebou přestat prdět a všechny tady ty věci dělat, protože už to bylo neúnosné vlastně. Musí to zakrývat, no. A ty, jak bydlíš se zpěvačkou Katarziou, tak to jste hezky spolubydlící, předpokládám. Jo, ale já mám zákaz už i doma. Máš nějakou holku? No nemám, protože bydlím s Kačenou, ale já mám doma už zákaz jako mluvit o prdění, my jsme si z toho furt dělali takovou legraci. S jakou Kačenou? No Katarziou. Katarína Kubošová. Aha, já si neznal tady ten její nickname. No, ježíš, a to je tak to, člověče, do toho bych zrovna řekl, že ji i poslouchá. Já znám Honzu Kačenu, režiséra, divadelního režiséra, kterého teď nebudeme zmiňovat. No, Kachyňa. Tak já jsem trošku nevěděl, jestli o čem mluvíš. To bylo to Kachyňa. Kachyňa, jo, to byl Kachyňa. Nebo Kačer, Honza Kačer. No, je jich dost, těch zvířat. A, dobrý Kačer. Ty jsi chtěla navlíknout nějaký korálek, ale potom začalo prdění najednou, který nás zaujalo víc. Je pozdní večer, 2. květen, prejdu pozdě a jsem kretén. Tropico Palm Beach. Špinavý hygge z palmovky. Chodíš pozdě? Ne. A nesnáším to. Dneska jsem měl trošku zpoždění. Já to taky neměl. Nesnáším, když někdo chodí pozdě. Já jsem zpoždění. Ale je to můj problém. Já jsem zastavil opravdu tady včas. Já jsem jako ještě jsem jako před tu bránu přijel jako ve 2. Jakože to je prostě. Já jsem na to velmi pedant. Nesnáším pozdní příchody. Ale já jsem koukal na ty vrata a klepal jsem na ně. Ty jsi klepal takhle na vrátka, na ty vrata, dělala pod palmovkou. Vedle všim, že tam jsou dveře. Obrovský vrata, který slouží prostě pro kamiony. Pro kamiony by mohl nakládat kulisy, když je na zájezd. Na ty Petr něžně klepal, aby je náhodou nerozbil. Mm-hmm. To je hezký. Takže proto jsi přišel trošku pozdě, což nám nevadí. Prostě to klepání na tu divadelní bránu ještě asi není dostatečně silné. Já nevím, jestli ti to někdo z nás řekl, v čem bychom se chtěli, ale vlastně se nám to většinou nedaří v tomhle podcastu zabývat a mít to jako takový nosný téma. No to se a fakt to nedaří. Nedaří se to vůbec, ale tak já tam zkusím. Zrovna s tebou je to takový zajímavý podcast. Já zkusím navlíct korál teďkon. Ano. A je to od takové, protože Dánové mají hygge. Víš, co je hygge? Počkej. Schválně. Počkej. Není to zkoušení, nemůžeš nevědět. Ne, počkej, já jsem to nedávno řešil s někým tohle slovo. No. Pak jsme se dostali k Hegeši, no. Ale... To my se taky dost často dostáváme. Ono to už dneska tady i bylo, Tak mi to řekni. No, hygge je takový, jako když máš huňatej svetr a teplej čaj a sedíš u krbu. Takový ty věci, které dělají dobře. Jasně, a jasně. Jíš zmrzlinu u toho. Takový, jo, a vyfotíš se. Tohle to dělat si co nejvíc hygge živé. Ani se nemusíš fotit, ale dělat si ten život hygge. Tomu můžeme říkat taková pohodička třeba. A jakoby je zásadní, že se u toho vyfotíš, promiň. Je? Jo, asi jo, to je daleko. My se taky vyfotíme na konci tohohle. Jestli mám svoje hygge. No a my ještě máme takový, jakoby, jsme si říkali, že bychom se na to dívali z jiné strany, jako takový jako špinavý hygge trošku. Já ti řeknu teď, že já jsem objevil dneska další jakoby svoje špinavý hygge, co mi vlastně udělalo radost, ale je to trošku nechutný. Je to spojený zase se psem, protože mám toho psa na hlídání a já jsem volal Markétě, který je ten pes je, a říkal jsem jí, hele, prosím tě, ta Dáša tady teď je a začíná prostě blejt, já vůbec nevím, a volá, dělala tohle. A říkám, ježiši, Markéta, co dělá? Nebo ten pes? A, ne, ten pes. A ptal jsem se jí, jako, co mám dělat, a ona, hele, já nevím, říkám, hele, počkej, a teď zní, a teď zní vylezlo takový jako rozňahňaný avokádo. Jako takovýhle tvár. A jedla avokádo předtím? Ne, nejedla. Takovýhle tvár jako z ní vylez. A říkám, hele, to vypadá, necháš mě domluvit. No, máš poprvé psa? Ne. Dobře.
A já říkám, hele, to je fakt hnusný. A ona, a co to je? Já říkám, no je to takový zelený. A jo, prosím tě, tak to ona jakoby žere trávu a čistí si tím žaludek. Ano. A já jsem se nasral, říkám, no tak to je super, jste mi dali psa na hlídání. Prostě nejdřív línala, takže všude chlupy, začala hárat, takže ji musí mít, takže prostě všude, takže mi zabíhá. A teď do toho ještě začne čistit prostě a začne tady blejt a tohle. A on říkal, hele, ale buď rád, že to vyblila, protože kdyby to nevyblila, tak by si to musel tahat ze zadku. A já jsem pochopil najednou, že je to super, to, že zvrací tu trávu. Že já potom nemusím udělat to, že bych jí prostě dlouhý stonky trávy trhal ze zadku. A to jsem ti zrovna chtěla říct, že to, když jsem já ještě chvíli vychovávala svého psa, tak to mě zrovna strašně bavilo. No, to je děsně příjemná činnost, pomoct psovi od té trávy. To prostě jsem nikdy teda nedělal. A tohle to je takový špinavý hygge. Vy máte dvě hygiečka na jednom stonku trávy, každý na jiném konci. Každý na jiném konci. A mezi tím je pes. Vy byste mohli do psa šoupnout dlouhý klas a protahovat. Jo, protahovat. A oba dva byste byli šťastní. A ten pes třeba, kdyby to byl německý pes, jo, tak by třeba měl z toho radost, líbilo by se mu to, takže... Já nevím, přišlo mi nějaký úchylný a omlouvám se strašně všem Němcům. Naopak, mám nevím. Takže já se ptám, jestli máš něco takového, co by si na sebe jako neprozradil vlastně, ale je to takový... Já jako na to, sebe řeknu všechno. Hele, já až třikrát až čtyřikrát denně se sprchuju, což vypadá velmi čistě, že? Já miluju vanu, já jsem strašně rád ve vaně a píšu tam většinu... textů, vlastně i tam dělám, skládám slogany, protože mě je strašně dobře fakt ve vaně v horký vodě. Ještě si tam hodím jako pěnu a tradá, ale co jsem si všiml, že já se tam skoro nikdy neumeju. Já jsem jenom v té vaně, která je vlastně jako pro diváky, který zrovna nevidí, což jsou vlastně všichni, protože jste posluchači, tak já mám tu vodu jenom vlastně jako po prsa a já tam sedím. Po prsa a já tam sedím a mám ten telefon, který mi tam za 5 let pořád ještě neupad. Píšu. Píšeš do telefonu. Píšu do telefonu, pak to odložím, poslouchám už něco jako nějakou písničku, voda už stydne, takže vím, že jako varhánky a že mám vylézt. A já vylezu, teďka si stoupnu před, dámy a pánové, holky a kluci, posluchači, já si i stoupám. Petr se postavil, opravdu stoupnu to si před to zrcadlo, který přesně má končit tak, kde končit má, abych si nepřipadal, že vypadám jako trapně. Takže vypadám pořád dobře před tím zrcadlem. Takže pod nosem. Utřu se, vezmu si trenýrky a beru si tričko, v kterém už spím 3 dny. A teď zjistím, jak beru na sebe to tričko, že vlastně je spocený. A i čichnu k sobě a zjistím, že jsem se neumyl. A jdu si lehnout zase do postele a dívám se na nějaký seriál a beru to jako očistu v té posteli a v té vaně jsem pracoval. Tam jsem opravdu udělal práci, odeslal jsem jí, mám za to třeba 10 kachlí a teďka jdu jako si lehnout a vlastně jsem se neumyl. A dělám to 3x až 4x denně. To je taková sisyfovská práce. To znamená, že za den vyděláš třeba 30 až 40 tisíc. Ne, teďka byla nějaká náhoda, že jsem dělal nějaký slogan pro velkou firmu, nebo ne, nějaký text, za který jsem dostal 10 tisíc, ale ten slogan, text byl dlouhej. Jo, a oni ti to musí schválit třeba nějak? No, jasně. Takzvaný klient se na to podívá. No. A klient tomu častokrát nerozumí, ne? Že jsi jakože chytrý a že to vymyslíš dobře a oni potom mají z toho problém, to že... Ne, já už jsem vytrénovaný v tom, že když píšu někomu slogan, tak já napíšu ten zásadní, který si myslím, že je pro většinu lidí i pochopitelný, pod to napíšu rozbor, proč by ta firma měla ten slogan použít. Takhle to musíš udělat, super. A pod to, ze své zkušenosti, napíšu 5 až 10 jiných variant, protože nevím, v jaký fázi se pan ředitel a jeho sekretářka, která to často rozhoduje, vyspali spolu. Jo? Ano. To znamená, já dám prostě varianty, což skoro nikdo nikde nedělá. A hurá, trada, tady to ode mě máte. A ještě já dopředu říkám, že když si nevyberou, tak to mají za 0 korun. Což se mi stalo zatím jednou v životě, jestli nevyberou. Že ani nic jim nelíbilo. A vybírají si ten tvůj první slogan, nebo... Ne, jako tak z 50% ho berou a pak se jim jako vlastně líbí nějaký něco, co je potom dole jinde. Tak ale ty máš vlastně to špinavý hygge, na co se tě hrozně obšírně ptal tady kolega Jakub. Vana. Máš vlastně zároveň práci. Ano. Že jo. Takže a máš něco, co dělá tobě radost i že nepracuješ u toho? Třeba když slyšíš cinknout šušeň, který si vyklepl z nosu a slyšíš ho cinknout od hlavu, udělá ti to radost? V minulém bytě. My v tomhle bytě to není dobře slyšet. Oh.
A člověče, nějak mě nějak šušně opustili za docela dlouhou dobu a nevím, co to jako... Musíš být trošku smutný člověk. Co to jako znamená? Když jsem byl v pubertě... Počkej, bavíte se o penězích, jakože šušně? Ne, bavíme se o suchým znosu, kámo. Ježiš, no dobře. No, musíme to vysvětlovat dvakrát, ty bydlíš za Slovenkou, tak to víš, tak, to většinou nechápu. Ale ještě když jsem byl v pubertě, tak mě bavilo mačkání uříku na mém čele samozřejmě. A bohužel to mě už jako občas něco je, nějaký záchyv. Ale... Já mám jizvy tady z toho. No. Myslím, že jsi první z hostů, který se nám, jakože se s nám otevřel zatím nejvíc. No tak já nejsem jako... Nejsi žádná bábovka. Milena Steinmaslová, ale... Ne, tak to by to... Byla loni. Která by to vlastně udělala taky zrovna, že teď jsem jmenoval svou oblíbenou herečku zrovna, ale nejsem třeba, kdo se třeba bere vážně, když jde na rozhovor. Ježíš, Emma Smetana, přitom taková hezká holka, teď jsem s ní viděl rozhovor. Ale ona dělá ty rozhovory, ona nejde na rozhovor. Ona ne, viděl jsem ji v Rio Talku. A vysvětlovala, ale to je zajímavý, vysvětlovala, že je hezká jenom zleva. Víš? A já jsem řekl, Ježíš, to mi u ní mrzí, taková hezká holka a myslela to vážně. Jo, vážně, aha. Zavoláme si ji příště a uvidíme, co nám řekne. Ne, já jsem přemýšlela, si to myslela vážně. Navlíkám další korálek. Vzal mi tě soused. Soused. A ještě jeden, ten byl krátký. Před naším hotelem vysadila taxikářka prášky. Ale to je dobrý. To je dobrý. Já si to vždycky představuju tu tlustou paní, která řekne, já už to stejně s nikým nepíchám, tak na to prcám a hodí tam do té hoty. A já jsem ten, ne majordom, jak se jmenuje ten podržtaška, ten back office, jak tahá ty. Co má to? A ten blb, co tam stojí. Co sám doma dvojice dostal žvíkačku. Ty lidi, co kradou. Tak jak stojí předtím a ta nové zastaví ten žlutej taxík a z něj vyleze obrovská paní, která předstírá, že není lesba. A prostě veme ty prášky a hodí to vedle do týdne, ani to nehodí do tříděnu odpadu, prostě vysadí ty prášky, nechce prachy a odjede. A ty jsi mluvil o nějakých práškách a myslel jsi, že si toho nevšimneme. Asi tak před 20 minutama si říkal, že a začal jsem zase brát antidepresiva. Ne, to jsem si udělal srandu, protože mi tak rozčílili teďka tolik muzikantů a i kamarádů mě tak ale hrozně naštvalo, si dělá PR-ko na té situaci, že... Jakože nemusíš říkat konkrétně, lehce konkrétně, jakože jak se dostali PR-ko. Abychom nebyli jenom forkový. No ne, já jsem napsal před týdnem nebo kdy na Facebook, že mě oslovili 4 lidi, aby jsme napsali písničku o tom, jako že pojďte se všichni chytit za ruce, we are the world. Aha. A pojďte se chytit všichni za ruce a my to dáme, protože ty český lidi prostě si uměli lidsky hrozně pomáhat. A na to se samozřejmě pak dá dobrá věc, což jsou třeba teďka nějaký DMSky, který si posílají peníze sestřičkám a tak dále. Nebo teďka Hanka Třeštíková, co udělala, si myslím, že to jsou dobrý nápady, ale... A to mluví náš host Petr, mluví o vstupence na nic. Jo, vstupenka na nic. Ano, to jsem dělal. Ale zároveň jsem včera slyšel ministra kultury, který řekl, že to jsou hezký činy, ale je potřeba udělat i něco pořádného. Tak tím to bere na sebe pan Zaorálek. A fakt to řekl včera v tom, na Radio Žumpálu. A já si myslím, že takový ty písničky, kde... Já jsem i psal, jestli někdo uděláte videoklip, kde budou zpomaleně chodit sestry, jako ve slow motionu, a bude to černobílý, tak jako vás fakt přerazím. A 3 dny na to takový videoklip hned vyšel a je tam příšerně patetický text, který prostě nevěřím tomu. A ty by oslovili jako textaře? No, tyhle lidi ne, mě oslovovali jiný jako nějaký zpěváci, že pojďte, prostě uděláme nějaký jako... Už není rok 89. Přijde ti to fake trošku? Přijde mi to fake. Že se chtějí na tom zviditelnit a udělat emoce u posluchačů. Ale oni si to třeba ani neuvědomujou a prostě mi to mrzí. Že tam není nadhled a že to je hned takový to jako a pojďte a pak se sejdeme na Václaváku a zaspíváme to tam ještě jednou, až budeme moct. Vadí mi to, protože tomu nevěřím. Jo. Ne, nevadí mi to, nasralo mi to strašným způsobem. My jsme se taky trošku, nebudeme taky jmenovat, Tereza včera měla taky takový problém s tím, že někdo jako řeší peníze, i když víš, nebo ty různě umělci se skládají na jiný umělce, který zrovna nemají výdělek nějaký a do těch, co čekají na ty peníze, se dostávají i lidi, co evidentně prachy mají třeba. Je to, to je strašně těžký rozhodnout. No, já jsem se zlobila, ale zlobila jsem se vlastně na nějaký jako
obrázek, který je jako zvenku, tak kdo ví, jak je to nás, vevnitř, ale prostě zvenku. Pro nás je ideální, jako pro to, kdo tam jsme a kdo jako jaký takový peníz máme, jako ty umělce, který ty naše kámoši, nebo taky podpořit, jako že hele, na, tady ti to půjčím a pak vrať mi to prostě za 10 let, mi to jedno. Jinak vlastně my teď pomáháme tím, že skoro nic neděláme, protože aspoň jakoby neděláme konkurenci lidem, kteří si na sebe potřebují vydělat, protože nám ještě pořád chodí peníze, že jo, od města, protože jsme zaměstnanci. Jo, vy jste pod městem. Přesně tak. My jsme normálně v angažmá, takže jsme takhle se domluvili, že nic dělat nebudeme moc, aby jsme nevytvářeli jako konkurenci. Na internetech nedáváme svoje streamy nějaký. Ven, i když to vlastně pár podcasty lidí chtělo. Děláme podcasty, ale to jsme chtěli už původně. A to vlastně vymysleli holky od nás spí. Jako tímhle fakt nevytváříme nikomu konkurenci. Zdravíme našich mohutných 10 posluchačů. Wow. To my bychom nevytvářeli konkurenci ani kdybychom něco dělali. Takže toho bych se nebál. To je hezký. Ale třeba, hele, já mám peníze asi na měsíc a půl. Mm-hmm. A jako podporuju, když můžu, tak prostě víš, jako že jsem, vlastně je to kravina, ale třeba Bartovi bylo zrušen turné a nevím, jestli úplně Barta a jeho lidi potřebují peníze, ale já jsem hned běžel a koupil jsem si aspoň CDčko a prostě lidi, který fakt mám jako rád. Kde jsi to koupil, když to všechno zavřený? Ne, proto, to bylo den před zavřením toho, já jsem to jako schytal na poslední. Lidi nakupují toaletní papíry a Petr jde a koupí si CDčko. Přesně tak. Super. A jako snažím, jako mě, nebo do nějakých divadel jsem měl nakoupený lístky a samozřejmě to nevracím. To teda to nechci pojem prachy. Když jako go out, to vrací sám prej. A což je společnost, která prodává lístky u většiny akcí v Praze. Prostředník, ano. Takže oni to sami takhle vracejí. Myslím, že je potřeba pomoct náladě, protože se děje úplně nejhorší věc a to je to, že se lidi bojí lidí. Je to tak, no. Jako, že vidíš člověka, který, že přijdeš prostě do, byl jsem v lékárně, kde musíme všichni od sebe stát 4 metry, protože jeden z nás může být nemocný. A všechno je to jako obrana, ale nesmí to v nás zůstat dlouho, aby to nebylo jako, že aha, já si myslím, že jsem zdravý a když někoho potkávám, tak ten člověk má určitě nemoc, která mě by zabila. To mezi náma vytváří, víš, jako něco, je to hrozné, já se prostě bojím jít za svým dědou, abych třeba jako náhodou něčím, a to mi hrozně vadí. A teď k něčemu příjemnému. Jako, pojďme se bavit třeba o tom, jak je na tom Miloš Zeman. No zatím třeba spinka. Spinka. Ještě spí. Miloš, my jsme placený Zeman, hradem, my spinka o tom nemůžeme mluvit. My jsme co? My jsme placený hradem, že o tom nemůžeme mluvit. Jo, to je, tak počkej, tak to je, tak jaký bychom mohli nějaký jiný veselější třeba. To je, máte rádi hřbitovy? Já je miluju. Jo, tam je ticho. Chtěli jsme se tam tuhle podívat včera. Krásný pozemek za hřbitovem v Libni tady, kde bych si chtěl postavit barák. No, ne, on má pozemek v Libni. Tam je pozemek, který je za hřbitovem na Černý skále. Ty máš pozemek, Kubo? No, on by ho chtěl, on ho má vyhlídnutý. Mám ho, ale ještě ho nemám koupený, jakoby, ale už ho vlastně mám. Pokračuj k věci. To už je věc? Jo, to celý. To už je ono. Nemám no, nic víc. Neočekáváš, Petře, že se brzo otevřou třeba Obi a Baumaxy, aby jsme si mohli udělat svoje hrobečky nebo rakvičky? Udělal bys si tam nějaký super čupr osvětlení, když už jsi teda ten elektrikář? Čověč, no, já jsem udělal maturitu, že jsem byl nástěnkář. Já byl fakt na propadnutí celých těch 5 let. Mě měli rádi učitelky, že jako to jsou Kupče, že to je zajímavý, má rád tu literaturu, tak mi to fakt nechali, jako já nezapojím zásuvku. Táta je výborný, jako táta je elektrikář, proto jsem to šel studovat, ale já jsem lopaté, já fakt ne, jako já mám problémy rozsvítit doma. A to je většinou tím, že je tma. Na co jsi se ptal? No, jestli bych se těšíš na rakev. Ne, prosím tě, teď jsme to řešili s kamarádama, že já kdybych třeba umřel, tak já ten popel, já chci to spálit a ať mě rodiče nebo někdo, kdo bude pozůstalý, ať mě vysypou do Vltavy. Já se chtěl vždycky podívat do Drážďan a do Severního moře, tak vlastně ať se mi splní poslední přání. Nebyl třeba v Drážďanech? Vlastně byl jednou, ale to byl tak strašně špatný výlet, že rád bych si to se tam podíval jako znova. Pak popluješ okolo nějaký betonárky, ona tě vsaje prostě do toho a půjdeš do betonu a budeš stát na Hýškově jako ne, barák. Nechci jako zalepovat planetu jako dalším nějakým náhrobkem a nějakým dřevem v zemi. Takhle byla pohřbená na Šoči, ale to se dneska nedá asi, že ta byla pohřbená
nahatá ve stoje. Byla to hrozně hluboká díra. No, a byla už mrtvá? Nahatá. A to bylo... You never know. A to bylo v tom filmu? Ona to byla nahatá? Ne, to nebylo ve filmu. To udělali v tom filmu a i tam nechali a odjeli. A zasadili na ní strom vyburaní. Já jsem citlivý člověk. Jako mě neposlouchám tě. Počkej, a já jsem viděl u Krause toho člověka, jak je posedlej Vinetuem a strašně se mi to líbilo, jak a se to tam... Viděl jsi to rozhovor s tím Krause? Co? Byl jsi u Krause? Ne, Simona Matásková se mě bojí. To je jeho produkční. Aha, bojí se tě, protože... Ne, já si myslím, že lidi okolo mě nemají rádi tam moc, určitě. A tak jestli to nebude, těm řekl nějaký blbec, že jsem básník, a oni řeknou, s tím nebude sranda, tak si mě nevzali. Dávno mohl mít jejich pořád mnohem větší sledovanost. Přitom legrandáš na půdu. A jsme na půdě. Počkej, mě totiž zajímá hrozně jedna věc. Tam byl kluk, který se fakt rozplakal ve chvíli, kdy začali hrát tu znělku a on začal říkat ten chlápek už dospěl. A mě to fakt i dojalo, protože já mu to věřím. A on mluvil. A on se fotí. Nebo o rybaně, že se s ní setkal s tou herečkou a řešil její zuby, jestli jsou pravý. Což je Ježíšku zlatíčku. Takže se zvedla na slovo šoči, tak já nevím, co to znamená. Ona se reinkarnace. No jo, jo. A... Mě jde opravdu šoči, jako umřela teďka někdy ta herečka? Ne, já myslím tu, jakože tu, ta nemyslím postava. Tu herečku, ale myslím tu postavu. Že to takhle v knize asi bylo napsané. Že to takhle v knize bylo napsané. Jo, takhle, já myslím, že umřela ta herečka. Ne. To nebylo pochovaná ve stoje. Ale to se mi líbí, maminko, jestli to posloucháš, prosím tě, takhle mě pohřbi. Chci být nahatá jako on šoči, aby se mi jabloň vyrostla. Mě třeba máma i táta mě pochovali ve stoje. Několikrát stáli a Peťulko, tak už s tím... Mě napadla jistá souvislost mezi tím, když jsem se díval, jak máš ty pořady koncipovaný a tak, tak ty se jmenují třeba Soukup se čte a tak, různě to má takovýhle název. Soukup a mě to, se čte? No, mě to okamžitě mi to hodilo... Se čte. No, mě to je hříčka? Ne, Soukup ne? se čte, Soukup se čte Soukupa. Ale mě okamžitě napadla paralela mezi majitelem jedné televizní stanice. Nemáš k němu nějaký vztah? Nemyslím příbuzný. Každej a vysvětluju to věcí, kterou jsem se nechal zjistit. V prosinci v Česku je momentálně 6753 lidí, který mají příjmení Soukup nebo ale ty Soukupová. A on takže vědět. Je jasný, že aspoň jeden mezi nimi je vypatlaný kretén. A já to statisticky možná třeba jsem, ale myslím si, že to někdo jiný. Ale víc na tom makáte a ten druhý. Ne, nevím, ale k žádnému Soukupovi, kterýho ty znáš, já nejsem příbuzný. Podle mě se rozhodně častěji myš, takže ano. S ním mnohem sympatičtější. Pane Pavel Soukup, s tím bych rád byl příbuzný, protože mít hlas, co měl Sylvester Stallone, kdo by... Ne, a taky Arnold Schwarzenegger. Schwarzenegger, promiň. Sylvester Stallone toho namlouval takovej ten bradatý rýmský. Pavel Rýmský. Rýmský. Ježišmarja. Pracoval jsem vedle Ravinohrady. Ve 3 ráno v kluce na Music Baru jsem oslovil. Hele, dáme si Rýmský. Přesně tak. To v prděli. On byl určitě měl taky takovou výmluvu, jako ty na Soukupa. No nic. Teresko, přečti prosím ještě. Neposlední, jo dobře. Chlast, sirup proti mašli. Ne, ale chtělo by to taky a nějakou bál, poetickou, a tahle je hrozně hezká, to už je takový trošičku haiku. Svět je sad meruněk a ty jsi jedna z nich, já toužící mních. To je haiku z mojí sbírky Milovat šohajku. Která byla přeložena i do japonštiny. Ano. To jsi nechal speciálně přeložit. Čte to někdo v Japonsku? Ano, protože já jsem to nechal prodávat jenom česko-japonskou společností tady v Praze a nikde jinde se to nedá sehnat, takže Japíci si to odváží. A v kolika tisících 500, nákladů? 500 jsem jich prodal. 500 tisíc, super. To je super, 500 dobrý. Půl milionu pěkný. To je hezký. No, já si to je jedno patro v nějaký bytovce japonský. 500 tisíc jsem prodal. Já si umím představit, že dáš... Že zvládneš tu dvouhodinovou show svoji, protože... Přijdu ti trapnej? Protože teď ti to moc nejde, si chtěl říct. Neříkám, že umím si to představit, že to takhle, jako, že hezky odcejpá, protože nám to také hezky odcejpá. A dokonce se obávám, že my musíme skončit. Já bych měl jenom takovou, jakože malou historiku, zeptám se tě na takovou jednu věc. Ale tak můžeme to znamenat. Tak ale si mají zavřeno. My když jsme byli na zájezdě v Táboře, tak jsme tam šli a já jsem takhle otevřel knížku, vůbec jsem nevěděl, a tam jsem si přečetl nějakou hezkou básničku a stála vedle mě Kamila a říkám, jej,
ta naše kolegyně říká, je, to jsou super básničky, ona, je, ukaž mi to, já to si koupím. Byla to, byl to knížka Vyšší plevel, wow, tvoje kniha, a tak si ji tam koupila a já jediný, co jsem si zapamatoval z toho, co bylo to asi nejvtipnější, ale bylo to nejkratší, bylo Smrk dřevorubcům. Jo, a tak jsem z toho byl tak nadšený, že se mi to líbilo tak a šel jsem tady dolů do kulisárny, kde jsou popsaný zdi od kulisáků a tak, kde se pije a kouří a tak. A šel jsem a takhle u tou fixou jsem to tam napsal Smrk dřevorubcům a jim se to taky líbilo a je to tam dole, takže jakože je to tam napsaný. Mám zářez v divadle, máš zářez? Pod lampovkou Pod napalmovkou. Pod napalmovkou. A my se ptáme vždycky tak našich hostů, jestli mají nějaký, když už teda tady máš na zdi svoje dvě slova, tak jestli máš nějaký vztah k Libni, jestli máš nějakou vzpomínku na Libeň, nebo jestli jsi tu jenom jednou projel a teď jsi tady po druhý v životě. Kde to je? To je tady. Jo. Je to pod náma, je to asi, nevím, 15 metrů Kuba pod náma. Kuba je Libeňák, tak on má rád tady měl tu jsem, otázku. To jsme si řekli, že se na to budeme ptát. Měl jsem čtyři baráky od Napalmovky. Jeden z mých mála přes internet, přes Tinder se slečnou domluvených sexu. Jak to dopadlo? Počkej, jak si to domluvíte? Tomáši, já se to telefon? Přestaň ptát. Počkej, jak se domluvíte? Tomáš, telefon? Mám telefon, vím, co je Tinder. Ale, a vy si domluvíte, jakože tak dáme sex a půjdeš jakože do Libně, i když se to tady tak moc no nevím. Už když jsem sem přijížděl tyhle auty, já jsem řekl, tyhle, ta bude mít hnusnej byt, protože jak jsem, jak víš co, tak já bydlím v Bubenči. Ne, hnusný prsa, ale hnusnej byt. Ty vole, ta bude mít hnusnej byt. Jo. A přišel jsem. V Bubenči, tam je všechno hezký, no. Si řek. Bydl na Vinohradech a teď v Bubenči, takže pro mě jako pokaždý, když třeba jako projíždím Žižkovem nebo Libní, tak mi vždycky fakt přijde, že jako jsem na chvilku, já nevím, byl třeba do Kladna. Ale děkujeme. Ty krámo. Ne, dělám si, ne, ale my to vlastně tohle vlastně kýdlu, slyšet ale, chceme. Přijel jsem a měla to tam hezký a ten byt byl brutálně jako malej. A měla věc, která mě jako už jsem si řekl, ty, já už to nikdy neudělám tuhle kravinu. Protože ona měla věc, na kterou já jsem trochu alergický. A to měla, Petře, že jakou měla věc? Brutálně dlouhý jaký červen drápy. Jako nechci. A já to moc jako ne... Zeptal ses na to, jak ne, s tím chodíš na záchod? Ne. Jako měli jste sex, ale styděl si za to. Mohli jsme tam konečně vědět. A tímto se tý holce omlouvám, jestli to třeba poslouchá, ale mě se fakt jako v tu chvíli jsem si říkal, tak já to nedám. Dal jsem to. A jako vlastně jako hrdina. Super. Statečné, ale já mám nějakou ne fobii nebo to, ale mně se prostě jako nelíbí takový ty vůbec ta červená na těch jako nehtech a to. A ona asi nějak jak se počítala, že přijedu, tak si myslela, že přijede takový ty kluci, co nakupují třeba na Chodově, tak se podle toho oblíkala. A já jsem přijela a říkám. A je to kravina tohle dělo. Jakože si takhle domlouvat různým dostavníčkem. Já jsem fakt byl už jako opilej, zoufalej. A jak na tebe, jak to, že ty, který máš teda dlouhý vlasy a jsi takovej to zjev, jsem neměl v té době, já mám poprvé životě dlouhý vlasy. Tak to já nevím. Takže jsi byl vymazlený kluk. Já jsem myslel, že to bylo minulý týden. Dva a půl roku, tři roky možná. Protože ty máš třetí narozeniny, že jo? Ty si to tak bereš, že do 30 to... To stalo za hovno a teď tak, konečně tak, žiješ. Mě jsou tři. Balíš takhle holky na to, že jsi básník? To je přece jenom trošku romantický povolání. Ne, protože pak ty holky, co mají rádi básničky, takzvaně básničky, tak se nemají rádi to, co dělám já. Jo, takhle. Že mají rádi pohrdají. Že jsem šovinista, že jsem sexista, že to je... Že mají radši holana. Že mají radši holana. OK. A pak je slíknu a zjistím, že ani oni nemají holana. Ani. Dobře. Já vím, že se nemáme smát, ale... Třeba Marcela Holanová. Aha. Počkej. Holan měl teďkon výročí, 20 let umrtí. Výročí, no, tak to jsme ho tady oslavili. Dobře, ano. Patřičně. Ani holky z Prahy nemají Holany. Vladimíre. Počkej, takže oni si řeknou, že ty jsi básník, to je zaujímavé. Nějaký blbec jim řekne, že jsem básník. Vždycky. A tím to začíná. To ale tam ten kámoš na baru, to je básník. A ty holky si tě okamžitě jako přetvoří v nějakého skácela. Jo. A těší se, že škácíš. U takový svíčky brkem píšeš. Přijdu a řeknou, řekni básničku. A já řeknu, NASA. Na samotě u lesa. Na záchodě v USA i všude, kam se nesmí, je jen a pouze vesmír. A
ta holka už říká, no a ten záchod je tam divný. A já už vím, že mám zůstat sám na tom baru. A takže to je tvoje balící básnička? Ne, není, tahle tu mám nejradši. Tu na, mě, fakt, na mě to maká teda. Tuhle mám jako nejradši. Wow. Balíce, balící. Něco, co se líbí i holkám, co nakupujou, jak ty říkáš, na chodově? No to je ta, co četla Tereska, a to je to, ten druhý květen. Já mám i na 1. května, a ta se mne prsa, na 1. máje zjistil jsem, že máje. A druhý den jsem napsal to, je pozdní večer, druhý květen. A feministky říkají, že jsi šovinista. Tak. To nevím, jako asi, jak, třeba možná jo, ale myslím, že to super. Feministky mají smysl pro humor. Feministka to neznamená, že nemá smysl pro humor. Ale to, to, dá, to se dá použít jakoby hezky, no, že, jako, že říct jako hele ahoj, já jsem Jakub a píšu básničky, napsal jsem třeba tohle a budu říkat tvoje básničky a vezmu si to autorství. Mě nemá hodně chlapů rádo, protože naopak často si dělám legraci z chlapů a nadržuju ženám. Což je hezký, ale když to muž řekne, když já se naučím tvoje básničky a budu říkat, tohle to jsem psal já, tak si myslím, že na to ty holky jako můžou makat, protože je hezký si dělat ze sebe prdel. Myslím, že skončíš brzo ve stejným bytě jako Petr, no a když, tady a když ta holka řekne, že čau Petře, prosím, slož pro mě básničku a ty řekneš, nemám, musíme spolu do vany? Nebo jak to uděláš potom, aby si to složil? Jednou v životě jsem poprosila mě holka, kterou jsem miloval, abych ji složil básničku a jsem si fakt dal záležet. Ve 3 ráno jsem kvůli tomu normálně fakt jel do Teska na Zličín kupovat barevné papíry. Aby to bylo ještě hezky jako napsan, to bylo moje břicholné pejsek. A jako hodil jsem mi to do schránky a fakt jsem si dal záležet i s tím psaním. A ona už týden chodila s nějakým jako klukem a mě od ní přišla SMS-ka moc hezký. Ty vole, moc hezký, ty krávo! Já to bylo přes 2 A4 něco tak úžasné. Já jsem řekl, jak moc hezký, teď z toho jsem musela podělat. A najednou měsíc nekomunikoval a po měsíci zjistil, že má prostě už jako nějaký hlupý kluka, ale který je přezová. Ale to jsi strašně statečný, že ještě pořád jsi básník. No. Ty jsi nezanedřel. Takže to ne. Máš pocit, že jsi se moc snažil zrovna tady u toho? Nebo že to fakt přišlo dobrý. Že to, ale no jo, ale uděláš to z barevných papírků, vystřihneš a tak. No, ale jako ono to nebylo, to, jako to zní strašně jako trapně. Ale ono to mělo, ono to mělo nějaký jako význam. Tam byla i parodie, to, že jsi tam kreslil nějaký růžičky a že jsme si z nich ale dělal legraci v té básnici, že? Jsme dlouhý už? Jakože, co se týče našeho formátu, tak jo, ale jinak jsme na začátku. Mám na vleču korálek. Hledám paní na úkryt. To je hezký. Dobře, a tady ještě jeden. Posílám ti hezký pozdrav od moře a hlásím, že tu zůstanu. Jsem rád, že jsi mě pustila k vodě. Chceš si přečíst sám ještě? Zkus něco přečíst sám. No, tady máš. Tady Petr dostává Terezi telefon. Tadle má totiž i druhou část a já si ji ne... Druhou část tam nemám, promiňte. Ne, ta je jenom mnou napsaná a ta není zveřejněná, to je škoda. Ale OK, já to řeknu. Takže tohle je jenom část, kterou říká chlap, já mám i pak, co říká ženská, ale to si nespomenu. Chodím na kurz tvůrčího psaní, chodím na kurz sebeobrany, chodím na kurz vaření a chodím na kurz páření. Chodím na kurz keramiky, chodím na kurz kouzla, triky. Chodím na kurz, jak vést burzu, proč pro tebe nejsem v kurzu. No, to vypovídá i o naší době. To je hezký. To by lidi v písku úplně pískali, pískali a nepochopili. Chcali by smíchy. Ještě dej. OK, tohle jsem napsal, já jsem ještě kouč a pamatuju si, když jsem se scházel. Jaký kouč? Systemický kouč. Chceš nám o tom něco říct? Ne. Ne, nemáte na to čas. Ale když jsem se scházel s terapeutkama a tma, byla tma, tak pamatuju si, jak mi občas si stěžovali na to, kdo k ním jako chodí a že oni jsou pro ně takový vrby, tak jsem napsal. Není snadné být tvá vrba, zvláště když jsi tolik blba. A to bych měl jako terapeutka za sebou, no má je napsan v té cimře. Kam mi chodí jako ty lidi. Přitom já chodím na terapii, že jako snad denně. Tahle ještě pěkná, Petře, tu si přečti. OK. Chtěl jsem se s tebou jenom někam zavřít, ne zabouchnout. Kurva! Já fakt nemám kliku. To je ale fakt krásný projev. OK, tak to by možná mohlo být všechno. Chcete někdo říct poslední zásadní větu? Jo, Jakub se zrovna pokakal.
Petře. Děkujeme, že jsi byl naším hostem, bylo to moc příjemný. Díky tady v Tropico Palm Beach. Snad se brzo uvidíme v jiných podmínkách. Až vám to hraje, no. Jak říká Miloš Zeman, naschledanou v lepších časech. To znamená jako v nebi? No, to je písnička od Voskovce Vericha, on chtěl asi parafrázovat nějaký chytrý muže. Tak jo. No tak, tak v lepších časech, ale ne naschledanou s Milošem Zemanem. Tropico Palm Beach. Špinavý hygge z palmovky.